Ale teď už je to úplně v pohodě, teď vůbec nemusíš toho kapra vejčí. Teď bude úplně klidný, nech si ho právě že krásně vycukat. Ať ti nejde do lana, když tak ho přestaneš kupovat, když půjde do lana. Tak vidíme lovce, konečně první kapr a zdolávačka. Jak první kapr, vole? No na prutě zdolanej. Já počkej, to myslíš první kapr, když máme kapru lehta, ne? No tak na kameře teda. Pomal nechce normálně na plastáka. To nevíš, proč mám tu 50, už chápeš to prosím tě, nebo to furt nechápeš? Tohle nemá vliv, tohle na nás. A jo. Tondo, je asi miliarda silorů, které jsou lepší jak Sufix, miliarda. Drž to nahoře. Je tady. Ale to vypadá pěkně. Pojď, jo. Víme. Jo? Dobré pes. Zde. Ten je. Kapr pácký. Mají dílku a je hovnováhu.